Ahoj, vítejte v tréninkovém centru a cuppingovém centru a hlavně celkovém centru Coffee Source a La Marzocco Česká republika. A jsem tady se zakladateli a majiteli. Děkuju vám, pánové, že se s váma tady můžeme setkat. A je to z důležité věci. Oni totiž slaví vynikající a krásné jubilejní desetileté výročí. Kolik ještě superlativů, nevím, jestli bych tam mohl dodat, ale je to krásný, když firma, která do České republiky dodává skvělý výběrový kafe a stará se o technologie La Marzocco, tak když to dotáhla takhle daleko. A není to jenom o tom, že je to asi vaše soukromá oslava, ale já jsem tak zjistil, že tady bude nějaká party, přímo tady v podstatě v tréninkovém centru. Přesně tak, ono ne úplně tady, ale i venku. Aha. To probíhat tady a venku na prostranství před náma, kde oslavíme těch našich 10 let, což je jakoby Coffee Source přímo jako takový má 10 let, když je pomysl kávy věnem už podstatně díl. Už jim, že jsme začínali v roce 2003, kdy proběhl mistr kávy, kde už jsme byli tenkrát na soutěži. No takže oslavíme teď 10 let Coffee Source jako takovýho, jako ta firma funguje. A rozhodně to bude velký mejdán, si myslím. Proběhlo slosování o účastníky soutěži. A ta je docela jako pořádnou dardu. To je pořádnou věc. Je to La Marzocco Linea Mini, což je věc třeba za 100 000 Kč, co prodávám. A myslím si, že to ty lidi docela motivovalo k tomu se přihlásit. Bylo 26 vlastně. Přihlášený, z toho jsme vylosovali 16 finalistů. Gratulujeme. Na stránkách Coffee Source můžete vidět, jestli jste mezi nimi. A tahle ta party bude plná nejen ochutnávek, tak hlavně jako bude o party, bude o hudbě, bude o soutěži a bude to fajn čas strávený. Přesně tak, bude takový příjemný sobotní odpoledne, kde bude spousta muziky, jídla, pití, spousta dobré kávy samozřejmě, a k tomu bude ta soutěž, která bude formou battle, to znamená dva proti sobě v latte artu, až dojdeme k těm posledním dvou, mezi kterýma se rozhodne, který z nich si odnese tu lineu. Takže věřím tomu, že to bude jako velmi příjemný odpoledne, sobotní i večer. Budeme končit teda asi do 10 hodin, protože jako můžeme tady chodit k sousedy. Mm-hmm. Takže v 10 bude konec, uvidíme ještě tu bez after party. Dobré, určitě dobrá. Možná tady vevnitř. Tak něco uvidíme. To už není v plánu. To se vyvine podle situace. Potkáme se s partnery, s lidmi z oboru, který s námi začínali, protože my jsme stáli u zrodu spousty pražírem v Čechách, což se třeba taky málo ví. Prostě se strávíme parádním odpoledne. Díky za to. Tam, kam pražírna došla, tomu předchází ten start, nebo ten vývoj celý společnosti. Jaký byl ten začátek? Jako vzpomínáte na to rádi, nebo občas je to prostě jako až bolestivý, že jo? Protože je to jako těžký rozjet tu lokomotivu, která pak jako vzroste v takovým jako Orient Express, který prostě už pak se valí. No jak říkal Peťa, my jsme vlastně naskočili do tohohle vonavého vlaku už v roce 2003, kdy jsme měli vlastně anglického investora a ten samozřejmě nám sliboval nějaké věci, my jsme do toho šli prostě samozřejmě srdcem, takže nás prostě nezajímaly nějaké jako finanční věci a tak. A víceméně se to po 5 letech rozpadlo, kdy v podstatě investor jako neplnil vůbec jako svoje. A proto jsme založili jako Coffee Source, aby jsme pokračovali v tom, v čem jsme začali. A začátky byly samozřejmě těžký, jo. Spali jsme v kancelářích, neměli jsme na jídlo. Jo, ucházeli jsme s kafem v baťuškách, prostě potenciální zákazníky a tak. Tenkrát to bylo vůbec těžký. Vozili jsme vlastně první závod, jsme vozili tramvajem, že? Okay. Takže třeba 12 kg kafe. Vtipný začátky. Samozřejmě konkurenti v oboru nám třeba jako říkali, co tady budete dělat, ten trh je plný, tady není už místo, jako, nebo není možnost vůbec se někam posunout.
a podívejte se, bylo to rok 2003, kde jsme dneska, jasně. Kde jsou dneska všichni a kde je dneska vlastně celý svět. Je to ohromná cesta. Máte v hlavě vlastně, jako, jaký to bylo, co jste chtěli? Přijde vám, že se nějaká vize, kterou jste třeba měli na začátku, naplnila? Nebo pořád je to jako cesta, která se mění a spíš je to prostě jako dobrý, jdeme dál? Myslím, že částečně se to naplnilo, protože my jsme chtěli dělat prostě skvělý kafe a hlavně my jsme chtěli říct těm lidem, jak to mají dělat. Protože tehdy jsme začínali tak dostat espresso, to byl velký problém. No, prostě to jako nešlo a ještě, když už se povedlo, tak bylo z něčeho, co bylo opravdu jako dost odporný, nebo hodně špatný to bylo. Takže to se naplnilo, jo. Dneska máme spoustu skvělý kávy. Není problém si dát takový dobrý kafe ve městě. No. Takže jako částečně se to určitě naplnilo, ale pořád máme před sebou další výzvy. K tomu nám ale, nebo k tomu celkovému stavu výslednímu, jako dobrýmu vlastně přispělo konkurence. Že vlastně přicházely nový a nový subjekty na trh a s jejich rozvojem a vlastně vzděláním a rozhledem a tím, co se naučili, včetně nás, tak to vlastně tady se celý rozvoj. Naše zásluha. To ne, to si rozhodně nechceme všechno zapisovat na sebe, že jo, to určitě ne, ale rozhodně obrovský posun se stalo. Celkově vlastně. Ale celkově. Jako celosvětové, jo. To je ono. Když jsme začínali, tak La Marzocco třeba byla malinká manufaktura víceméně a dneska má obrovský posun. Takže to je to a jsou tam ty samé lidi. Tak mě vlastně napadá, jako, jaký jsou i vaše vize, co se týká toho vývoje trhu, vaší vlastní firmy, na co byste se vlastně chtěli zaměřit v rámci třeba jako kávy nebo i těch technologií, které jako máte pod sebou. No tak to je neustále, v tom světě neustále něco vzniká, co se týče třeba technologií, tak to je neustálý vývoj. Jo. A dneska máme skvělé mašiny, trošku nám pokulávají milníky stále, jo, takže neustále třeba hledáme, co se bude na tomhle poli, na ty první maštěvky, kde jsou, uvidíme. V mašinách co dva roky určitě prostě nějaká převratná hodinka. Co se týče kávy, tak samozřejmě tam vidíme budoucnost v tom, že víc spolupracovat s producentem a přímo v těch producentských zemích. Pomáhat jim jakoby to kafe i správně pěstovat, správně zpracovávat a tím je jeden velký potenciál a to ještě nebude třeba takový informace. Víceméně experimentovat s nima, zkoušet nové postupy, vybrat si vlastně ty, se kterými máme nejbližší vztah a s nima prostě rozvíjet spolupráci. To asi do budoucnosti myslím. A zároveň je vlastně vidět, že ta firma vám jako roste pod rukama a už vlastně přichází ta nová jako generace, která vlastně má ten jednodušší přístup. No, jako co si budeme říkat, my to máme hrozně jednoduchý, tím, jak jste nám to tady jako vyšlapali. Takže to je, takže děkujeme Coffee Source. Rádo se stalo. Dobře. Děkujeme Coffee Source, děkujeme vám. Děkujeme vám. Přijďte asi na party. Určitě všechny zvem. 22.9. ve 2 hodiny odpoledne zase startujeme. Tak doražte. A choďte si třeba vyzkoušet na Marzocco levu sem do centra. Jasně, není problém, nikdy to přijít, čas tu máme, dá se to vyzkoušet, je to pecka. Díky, ahoj. Čau.